Jo. Ne, taky si, mamo. Takhle to tam nalé. Já si myslím, že to máme moc velký. Ty ručičky. Tak, děláme nástěnné hodiny, takže to je trošku těžké. Dobrý. Moc ty nechci nástěnou, ono špinavé. Podná? Dobrý, pěkný. Tak, a teďka to budeš dobý, no? Tak, Dani, můžeš si půjčit tam? Je to voda, nechce mi to voda. Padá mi to, no. Koukáš? Ale když se snažím malovat do toho, krásně. Ale dáme... Ale já ještě není výsledek, jestli to bude štíhne. No ty jsi to nalepil sám, ty jsi šikovný. No, ještě, že je šikovný. A co tam dáme? Tyhle jsem tam dala. Tyhle všechny tam chceš dát? Jej. Lukášku, všechny tyhle tam dáme. Se tam podívej. Jo, tak vidíte, to už nejde? Ne. Jo, já jsem dělá až se. Tak jaký máš rekord? Tak ty si tam nejsou, pan zastaví, Stáňa je na trase na internátu, paní ředitelka byla někde.